dokážu si to nechat zatížit. Takže, to je... Bude ti to tady vadit. Když mám to možná, až budeš tam byla, nebo jsi slyšel. No, co mluvím, když se hodí nám to... Co se týče hodí nějaké mluvit, pravda? No, tak jo, no. Dobrý den, milí kolegové, vítám vás na přednášce z teorie signálu. Omlouvám se, nefunguje nám dneska mikroport, takže to budu muset užívat, buďte na mě prosím hodní a nehlučte příliš. Dnešní přednáška bude zaměřená na Fourierovy řady a Fourierovy transformace. A hnedka na začátek vám tady hodím nějaké pojmy, o kterých se dneska budeme bavit. Já se jmenuji Tomáš Bořel, vy mě znáte, cvičím páteční cvičení. Dneska se budeme bavit o spektrální analýze. Takže zazní tady pojmy jako spektrální analýza, spektrum, spektrogram, frekvenční charakteristika. Doufám, že už jste někteří z vás minimálně aspoň některé z těch pojmů slyšeli. Budu se to snažit i trochu propojit s hudbou, takže s frekvencemi souvisí výška tónu, barva tónu. Nevím, jestli jste slyšeli pojem vyšší harmonické, který učují barvu nástroje. Když to vezmu z druhé strany z matematiky, slouží nám tomu Fourierovy řady, Fourierovy transformace. Jsou to nástroje, které nám usnadňují život, proto je matematici zavedli. Zeptám se vás, uměli byste složit obdelník ze sinusovek, složit hranatý signál z kulatého signálu, je to vůbec možné? Doufám, že na dnešní přednášce se to naučíte a budete mi věřit. Na začátku bych se chtěl ještě zaměřit na Eulerovo číslo, protože mám pocit, že jste o něm sice všichni slyšeli, ale nejsem si úplně jist, do jaké míry mu rozumíte, protože já jsem to vždycky matematice bral jako fakt a moc jsem se tím víc nezabýval, ale dneska s tím taky budeme operovat, protože se na ně na začátek podívám. Takže dneska budu mluvit jak do detailů, tak si, abyste si taky z toho odnesli ten náhled, to je ta základní věc. Ve vašem oboru se budete zabývat hlavně Laplaceovou transformací, ze transformací, to se budeme učit až následující týdny. Ovšem z Fourierovy transformace vycházejí, proto je tomu dneska ta přednáška věnovaná. Úplně nejdůležitější informace z dnešní přednášky je to, že od tohoto týdne se nám přesunují cvičení z původní učebny 402 do 8. patra, do učebny 802, takže doufám, že už vás cvičící varovali. Kdo jste nebyli na cvičení, tak je to naproti té hlavní vrátnici, že běhnete nebo vyjedete vítáme do 8. patra, tak je tam taková chodba, tam to bude probíhat. Máme tam interaktivní tabuly, to pěkná třída. Na začátek bych vám udělal takovou představu o Eulerově čísle, takové základní vysvětlení. Měl by někdo z vás říct, co to je Eulerovo číslo? Asi vás napadne, nebo slyšeli jste, že to je základ přirozeného logaritmu, že to je iracionální číslo, že to je rovné přibližně 2,7. Pravděpodobně v matematické analýze jste slyšeli, že to je řešení této limity. Ale já se vás ptám dobře, ale tak proč to definovali takhle? Proč nedefinovali to číslo nějak jinak, nějakou jinou limitou? Jaký to má význam? Když se vás zeptám, co je číslo pi, taky mi řeknete, že to je iracionální číslo, které je rovné přibližně 3,1, ale má nějaký význam, že jo? Pi nám udává poměr mezi průměrem kruhu a jeho obvodem. Jak je to s Eulerovým číslem? Já tvrdím, že Eulerovo číslo je jakousi mírou kontinuálního růstu. Pokusím se vám to teďka během 5 minut vysvětlit. Tímto číslem se začal zabývat, nebo vůbec nápad na to řešit nějakou takovou plnou úlohu měl v 18. století matematik Jakob Bernoulli, který hledal vztah pro řešení takzvaného spojitého složeného úrokování, což je naprosto jasný finanční problém a při něm právě nakonec odvodil to číslo, které pak na počest Eulera se jmenuje Eulerovo v dnešní době. Pokusím se vysvětlit, o co ne. Představte si, že máte krásnou banku, do které dáte na začátku roku 1 korunu a na konci roku vám slíbí 100% úrok, takže na konci budete mít 2 koruny. Mám to teď zapsáno vztahem, 1 koruna. A koukám, že mi zlobí vzorce, tady mají být závorky. Až vám to dám na web, doufám, že tam nic budete teda. V závorce je 1, to je jakoby ta 1 koruna, že jo? Plus ten úrok, 100%.
na konci toho roku budeme mít 2 koruny. 100% úrok. Je to diskrétní úrok, že, který se nám jednou za rok připíše. Co by nám ta banka nabídla jednou věc? Že nám ten 100% úrok nedá jednou za rok, ale že nám to rozdíl na 2 části. Že nám dá po půl roce 50% a po dalším půl roce další 50%. Bude to vypadat nějak takto. Po půl roce tam budeme mít korunu 50, opět nám ty kolumky být návorky. My ovšem ten úrok, který dostaneme, už tam rovnou vložíme a ten druhý půl rok to úročíme zase 50%. Takže už to není z koruny další 50%, ale je to z koruny 50. Na konci toho roku máme 2,25 korun. Je to trochu lepší, že? Předtím jsme měli 2 koruny, tady tím systémem máme 2,25, tím, že jsme to rozdělali 2 části. To, co jsme dostali v té půlce, jsme hnedka vložili a úročí se to dál. Napadne vás, tak když jsme na tom trochu vydělali, tak to rozdělíme na 3 části, že jo? Jak to bude vypadat? Tady už závorka je v pořádku. Napsáme to obecně v horce, na začátku je 1 koruna. A pak 3x se tam násobí nějakým koeficientem, protože mám musinu na třetí, 1 plus 33%. Na konci máme 2,37 korun. Tak je to čím dál tím lepší, půjde to takhle do nekonečna. Když to rozdělíme, když tam to bude úroka po nanosekundách třeba, dostane na konci nekonečnou korunu. Není to tak? Když vezmu tady ten vzorec, vidíte, že teď jsou 3 části, taky 3 části, tak já to nahradím n-kem a zkouším dosazovat různá n-ka a vidíte, že to z těch původních 2, z toho diskrétního úplně jenom jednou za rok, se nám to blíží k nějakému číslu, které teda už asi tušíte, že je to Eulerovo číslo. Je to opravdu tady ta limita. Počet dílů a nahoře to n-ko, tak je tam musina. Jde o to, že se nám to teda jakoby násobí pořád s tím koeficientem a po nekonečně krátkých úsecích. To říká tento vzorec, a když to zpočátku nekonečno řešení, ta limita je velice jednoduchá, stačí tam se dosadit hodně velký číslo na toho pojedce, tak dostanete právě Eulerovo číslo. Takže to je význam Eulerova čísla. Stejně jako opí můžete říct, že to je poměr obvodu a průměru kružnice, tak Eulerové číslo už teď můžete říct, že to je míra kontinuálního růstu. Cokoliv v přírodě, co neroste nějak diskrétně, ale co roste nějak tak jako z vody, jako strom nebo takhle postupně, tak roste tímto způsobem. Nevím teda, jestli zma stromy rostou exponenciálně, ale víte, že to je řešení mnoha diferenciálních rovnic, to v přírodě objevuje na každém kroku. A v našem předmětu se s tím hlavně setkáváme potom v souvislosti s komplexní exponenciálou, což je rozšíření tady té základní myšlenky. O něco se tam ještě to upraví. Proto chci, abyste bezpodmínečně nutně teda věděli aspoň to základní Eulerovo číslo, co znamená. Takže to byla jen taková komická ložka na začátek. A nyní pojďme k tomu, čím se budeme opravdu dneska zabývat. Doteďka jsme se tomto předmětu zabývali časovým popisem systému. Dneska se zaměříme už vyloženě na lineární časově invariantní systémy, takzvané LTI systémy. A od toho časového popisu, kam patří diferenciální rovnice, které můžeme překreslit do schématu, případně asi už jste slyšeli o vnitřním a vnějším popisu, že to se díváme na systém, jenom který má vstup a výstup, nebo se díváme dovnitř a ty stavové proměnné. Případně to můžeme popsat v případě lineárních systémů nějakými odezvami, jako je odezva na jednotkový impuls nebo odezva na jednotkový skok, tak to už snad všechno teda víte, i na cvičení se to zkoušelo. A je to základ, tady to platí v podstatě vždycky, nebo uváděli jste si nějaké podmínky, že jo? Diferenciální rovnice, to je úplně jasné, impulzní odezva, nebo takto za nulý počáteční podmínek pro lineární systémy. Ovšem ptám se, je to pro běžné lidi, které nemají vysokou školu, je to názorné, je to přehledné, je to praktické? Úplně ne, že jo? Když se pojete koupat mikrofon, nepoznáte si impulzní odezvy, jako co ten mikrofon dělá. Proto my, a mám tady jednou slajdu, když půjdeme koupat mikrofon, že jo, nebudete mít ty parametry popsané na webu diferenciální rovnicí nebo impulzní odezvou a budete tam mít něco, co se jmenuje frekvenční charakteristika. On nám to říká, na jakých frekvencích se mikrofonek chová. Frekvencích čeho? Dneska se to dozvíme. Je to ryze technický přístup, velice často používaný, takže my dneska se budeme zabývat touto bublinou. Přejdeme do úplně jiného světa, z časové oblasti přejdeme do oblasti frekvencí. K čemuž nám právě slouží Fourierovy transformace, Fourierovy řady. Teď jsem si připravil první ukázku, nevím, jestli se profesoru Sovku už podařilo zprovoznit zvukovou techniku, protože to tady dneska evidentně prostě nefunguje.
Ten klavír mám pustit. Zkus pustit klavír. Jo. Snad nespo... Nejsi. Doufám, že nespanete ze židlí. Ale co mám potrýkat? Asi na nic, pedáčku, protože jsem něco budu vědět. Aha, tak jak to mám? Klavír mám. Nejlepší bych vám musel zaspívat, ale kdy... Že slyšíte zvuk klavíru. Někdo zmáčkl tón na klavíru, slyšíte zvuk. Na prvním obrázku nahoře máte znázorněný časový průběh, jako vidíte v programech, které slouží ke zpracování hudby. Já jsem to například MATLABu zobrazil. Na první cvičení jste si programovali sinusovku, že zobrazovali jste si ji. Takže něco takového byste měli mě nakreslit. Moc nic v tom vidět není, proto jsem na druhém obrázku udělal časový výřez, jenom velice krátký čas. Vidíte, že tam jsou nějaké zákmety. Co ty zákmety říkají? Ty popisují ten zvuk. Je to kmitání vyloženě nějakého hmoty, která přenáší ten zvuk. V případě zdroje toho signálu je to vyloženě kmitání membrán reproduktoru. Takže my se můžeme podívat přesně, v kterém čase ta membrána toho reproduktoru je v jaké pozici oproti té nulové střední hodnotě. To je normální časový průběh. Když se to přehraje, uslyšíte to, co jste slyšeli, ale slyšíme opravdu toto kmitání, my slyšíme nějakou výšku tónu, že by se ten tón zahrál třeba jiný, tak uslyšíte jinou výšku tónu. A já si to doufám říct, že my slyšíme spíše toto, což je spektrum. A to dneska budeme počítat, to se naučíte. Slyšíme tam na tom obrázku jednotlivé frekvence. Slyšíme tam nějakou základní frekvenci, která tady hodně má malinkou energii. A ten signál je složený z těchto jednotlivých částí, jednotlivých frekvencí. A ty frekvence příslušejí sinusovkám. To vás dnes naučím, když dostanete nějaký signál, abyste uměli ho rozložit na součet sinusovek. Možná mi ještě nevěříte, že obdelník například jde složit ze sinusovek. Dneska vám to ukážu. Tady mám nějakou frekvenci, a to 40. Je to možná něco přes 100 Hz, ale mám v tom i další a další. Přičemž ta základní určuje výšku tónu a ty vyšší ty jsou tom charakteristický pro každý nástroj zvlášť, jejich zastoupení nám určuje jeho barvu. To už je vyloženě otázka psychoakustiky, tím se až tolik zabývat nebudeme, ale třeba byste tomu taky o tom něco věděli. Takže řečnická otázka, co je nám bližší? Nám jako člověku časová oblast nebo frekvenční? To teďka jste si možná mysleli, že časová, ale zvuk, slyšíme frekvence. Když se díváme, vidíme frekvence, že? Každá barva, každé světlo má nějakou vlnovou frekvenci. Takže já tvrdím, že člověk je velice zvyklý uvažovat ve frekvenční oblasti. A není to pro nás zase až tak nic moc nového. Jenom je možná pro vás nové, že se jedná o frekvence sinusových signálů nebo harmonických signálů. Vy z fyziky jste snad už taky slyšeli. Tam máš teda ty další zvuky. Aha, díky moc. Takže souhrn tří zajímavých informací na úvod. Tvrdím, že každý nebo téměř každý signál je možné rozložit na součet sinů o různých frekvencích. To je věc signálu. Co se týče systému, tvrdím, že opět za splněný určitých podmínek můžeme i systém charakterizovat takzvanou frekvenční charakteristikou, jako jsem říkal například mikrofon nebo reproduktor nebo jiné věci. Uvádím příklady z hudby, protože je mi nejbližší, ale to moc systémech používat je samozřejmě na úplně jiné věci. A za třetí pak tvrdím, že když máme teda spektrum vstupního signálu a máme frekvenční charakteristiku, která popisuje systém, tak pokud chceme zjistit odezvu na nějaký vstup, tak pokud jsme ve frekvenční oblasti, tak záleží každou frekvenci, s každou vynásobit příslušné frekvence, vynásobit spektrum vstupního signálu s tou frekvenční charakteristikou a máme na té frekvenci tu výstupu. Přičemž převodu mezi časovou oblastí a frekvenční oblastí nám slouží Fourierovy řady, případně Fourierovy transformace. Já teďka s dovolením začnu něco čmárat na tabuli. Tak jsem stále přebíhal mezi tabulí a slajdy. Mám to vymyšleno tak, že když si budete psát se mnou, dostanete v ruce pak souvislý výklad téměř. Dnešním tématem bylo transformace.
Transformace je dost obecný pojem. Dneska se budeme zabývat těmi frekvenčními transformacemi, jak jsem říkal, Fourierka. Příští týden se bude to zabývat Laplaceovou transformací, pak zetransformací. Všechny transformace nám slouží v přechodu z jednoho světa do druhého. Jeden svět je časová oblast. V dnešní přednášce druhý svět je frekvenční oblast. Frekvence. Kdybyste něco nemohli přečíst, hnedka mi zařujete. Že transformace je časová oblast, frekvenční oblast. Když se chceme dostat z časové oblasti do frekvenční, použijeme transformaci a ji označím třeba velké psací F. Když se chceme dostat zpátky, slouží nám inverzní transformace. Na minus první. Je to symbolický zápis, nějaká, dejme tomu funkce, nějaká operace, co to provede. Pak vám ukážu ty konkrétní vzorce pro tyhle případy. Každopádně to, proč to děláme, je to, že v té frekvenční oblasti nám to dost často zjednodušuje život, jak jsem říkal. Jednodušší výpočty. Jednodušší výpočty, názornější. Jak jsem říkal, v obchodě vám raději ukážu frekvenční charakteristiku. Co je nejdůležitější? Jsou to dvě oblasti, mezi které máme úplně jasná hranice. A jediný způsob, jak ta hranice jde překročit, je právě skrz ty transformace. Překročení hranice vždy pomocí transformace. Není možné ty oblasti vzájemně míchat, na to si dávejte pozor. Učím se o filozofky, jo? Copyright na smrťáka. Doufám, že můžu. Není možné míchat. Příští semestr budete mít profesora Zemánka. Ten na všech přednáškách vždycky vyhrožoval, co si pamatuju, že jakmile někdo začne míchat stahy časové frekvenční oblasti do jednoho vzorce, že mu imperanci napíšu, že průběh napětí v čase lomeno proudem a podobně, že ho vyrazí od státnic a podobně věci. Dejte si na to pozor. Ne každý vás vyrazí, ale všichni jsou na to alergiční. Takže toto jsou transformace. Je to taková filozofická otázka. Když máme ty transformace, tak aby všechno fungovalo, musíme vědět nejdřív, jaký nástroj přesně použít a musíme vědět, jaké podmínky musíme splnit. Signály máme různé, máme spojité signály, diskrétní, periodické, neperiodické. Na každý den signál máme trochu jiný vzorec a musíme splnit nějaké podmínky. Je otázka, jestli budete chtít těm vzorcům rozumět úplně do detailu, to už nechávám na vás, ale chci, abyste rozhodně věděli, proč je to nástroj, čemu slouží, co dostanete a za jaký podmínek ho smíte používat. Tomu říkám jakoby použití nástroje na vysokoškolské úrovni. Na střední škole to často jste dostali nějaký vzorec, hnedka jste se s ním hráli a ani jste moc nepřemýšleli, jestli se nedopouštíte nějaké zločinnosti. Teď tím chci rozhodně, abyste se odlišili. Analogie, když půjdete do obchodu, musíte vědět, jestli chcete koupit kladivovou vrtačku. Šrouby nebudete zabouchávat kladivem, že jo? Musíte vědět, za jaký podmínek můžete tu vrtačku použít. Můžete vrtat po pás ve vodě, ve vaně, nebo ne. A ten třetí bod, jestli budete vědět, jak ta vrtačka funguje, to už je takový bonus, to nechávám pro jedničkáře, ale ty první dva body musíte umět bezpomínečně všichni. Nyní zase budu psát na tabule, jestli se mi povede. Budeme se zabývat tedy spektrální analýzou. A já vám teďka ukážu, jaký přehled, co máme k dispozici. Takže spektrální analýza. A už vám rovnou prozradím tu hlavní myšlenku.
že nám slouží k rozkladu, rozklad signálů. Na součty, na součet synů. Sinusovek. Rozkládáme signály na struktury sinusovek. Taky bych chtěl říct, že podpůjeme sinusovka, to teďka už myslím tak víc obecně, víc technicky. Představu si pod tím sinus jakákoliv frekvence a fáze. Neboli kosinus je první kulatý jako sinusovka. To už je podstatné. Já mám přehled, když máte různé typy signálů, co se na to používá. Mám nějaký signál, a signál je buď to spojitý. A nebo není, že jo? Co je opak spojitého signálu? Nespojitý, nebo říkáme diskrétní. Když se pojeme třeba počítačí, tak vzorkujeme, že máme diskrétní signály. To, co máme v MATLABu. A ty signály můžou být také periodické. Mám dostupce. A nebo neperiodické. Periodický signál pro nás například v obdelník, který jde od minus nekonečna do nekonečna, neperiodický může být třeba obdelníkový jeden impuls. Pakliže budeme ve spojité oblasti a budeme mít periodické signály, používáme na to Fourierovy řady. Značím to zkrátku FŘ, Fourierovy řady. Nevím, možná už jste o tom ve fyzice slyšeli, ne, nám to jimkrát říkali. Pro řešení například vlnové rovnice nebo tak. Pak, když ten signál bude taky spojitý, ale nebude periodický. To je hezký. Kouzla a čáry. Ještě mi začne řezit sama tabule, budu půl. Když budou neperiodické signály, musíme to použít jiný vzorec, velice podobný, ale přesto trochu jiný. Fourierova transformace, zkrátka FT. Když budeme v diskrétním světě, což je třeba ten náš MATLAB, že jo, kde budeme mít nasamplovaný nějaký signál, budeme ho chtít zase udělat na spektrum, tak použijeme diskrétní Fourierovu transformaci DFT. V případě romanty do závka píšu MATLAB, bude to funkce FFT. Což je úplně to samé z hlediska matematického, ale počítá to nějak rychleji, co je to takový výhodnější algoritmus. A pak úplně poslední věc, kdyby byl ten diskrétní signál neperiodický, tak teoreticky na to existuje nástroj DTFT. Nicméně my ho moc nepoužíváme, místo něho spíš používáme jako finto a používáme opět to, takže k tomu se pak úplně na konci přednášky dostanu snad. Toto je teda přehled nástrojů. Všechny jsou velice podobné vzájemně. Jsou vzájemně převoditelné. A nyní je postupně rozebereme. Teďka by se měla pustit tam barvu na zatavu. Začneme tím nejjednodušším, začneme Fourierovými řadami. FŘ, Fourierovy řady. Takže už z tabulky víte, že to je nástroj na spojité periodické signály. A nyní podmínky použití. Podmínky. Je to teda pro periodické signály, zapíšu to ještě matematicky. Periodické signály, které můžeme zapsat, taky na předchozí nějaký přednášce měli, že aktuální hodnota toho signálu v čase T je úplně stejná jako všechny ostatní hodnoty posunuté o libovolný počet period. Opět ten stejný čas T, ale plus nějaká nějaké celé číslo krát délka periody. Že M je
rodové číslo, celé číslo, péčko je perioda. Že to je jasná podmínka, že to je matematicky zapsané, o co ne? A pak tady jsou ještě nějaké další podmínky. Jmenují se cizím slovem. Dirich Letovi, to píšu správně. Podmínky, to je jenom název. Ale důležité je, co teda říkají. Funkce musí být omezená. To znamená, nemůžeme mít třeba do nekonečna. To asi není takový problém splnit, že jo? A musí mít konečný počet. Konečný počet nespojitostí a extrémů. To udělám složenou závorku v jedné periodě. Už se mi to nevyjde napravo, napíšu to ještě pod to. V jedné periodě. Je to jenom kvůli tomu integrování. Nic jiného tam nejde. Aby to prostě šlo integrovat. Nicméně chceme být matematicky striktní ty podmínky, když jsme měli uvést. Nyní opět přejdeme na slide. A to vysunu asi nahoru. Říkám periodic Fourierovy řady. Jdeme do obchodu s LTI potřebami. Řekneme tomu, že chceme Fourierovu řadu. On se nás zeptá, kterou chceme. Mají hnedka tři. Mají složkový tvar. Mají tvar altitudofázový. Mají komplexní. To je nejdražší a to kterou si vyberete? Probereme postupně všechny tři. Některý možná vzor detail, některý těch podvědů. Ten složkový tvar je podle mě na poprvý nejlepší na pochopení, nějaký nejjednodušší. Že to ty ostatní jsou asi možná víc praktický. Když začnu jedním a pak přijdu k těm ostatním. Nicméně ty podmínky, co jsem tady napsal, platí v podstatě pro všechny ty tvary. Za prvé složkový tvar. Doufám, že píšu takhle ta písma, to přečtete, bych měl psát větší, řekněte. Že složkový tvar za prvé. Se informace jen pro reálné signály. Což teda mě ve většině případů vůbec nevadí, protože většina signálů s tím pracujeme reálných normálně, že? Rozumím, já píšu ten vzorec pro tu řadu. Můžeme se pak o něm bavit. Říkáme, že ten náš signál, to FT, můžeme napsat jako součet. Za prvé nějaké konstanty, která je tam celou dobu, minus nekonečná a nekonečná. Označíme ji A0,5. Je to čistě matematický, můžete si to označit X0 bez půl, že jo? Ale oni si to z nějakého důvodu označili takto. Nějaká stejnosměrná složka, která tam jsou dobu v tom signálu přítomná. Takže se bavíme o periodický signál, že představte si třeba periodický trojúhelník, tak ho můžeme posunout nahoru dolů, to právě říká tento člen. Tak a teďka tam budou ty součty a sinů a kosínů, jak jsem varoval. Naznačíme to sumou. Sčítáme podle proměnné k od 1 až teoreticky do nekonečna. Tam nějaký koeficient, který nám bude udávat velikost té složky. A krát kosinus k omega 0 t. To je jedna věc. Jedna složka a druhá, potom je jiný koeficient bk krát sinus k omega 0 t. Takhle to celé. Ještě řekneme, že k jsou přirozená čísla. Je to velký vzorec. A ještě vysvětlení tomu omega 0 říkáme první harmonická.
takzvaná první harmonická. Je to ta nejnižší frekvence, co tam je, vždycky tomu signálu. Když jsem ukazal ten klavír, ten základní vejška tónu je právě ta naše omega 0. Takže co ten vzorec říká? Máme tam nějakou střední hodnotu a pak říkám, že ten signál jde rozložit na součet kosínů a sínů o nějakých frekvencích. Ta frekvence je násobek, k násobek té základní frekvence vždycky. A k tomu k násobku přísluší nějaký ten koeficient, který říká, jak ta která sinusovka je zrovna velká. Třeba ta první bude hodně velká, další bude ještě větší a třetí bude třeba nižší. To jste právě viděli, jak jsem pouštěl ten klavír, tak velikost těch čar, jakoby, že jo? To jsou přesně ty koeficienty. No a rozkládáme to do dvou signálů, které spolu mají vzájemně nulovou vzájemnou energii. Říká se tomu ortogonální báze. Pro nás je teda nejdůležitější, ještě vám tady napíšu. A nebo to psát nebudu. Napíšu to na druhou tabuli. Tak to teda vypadá ten celý signál. Říkám, že jde složit tady z těch částí, tak se řeknete, ale kolik jsou ty koeficienty. Mám ten obdelník a kolik je to AK, kolik je BK. Teďka vám ukážu vzorce, jak ty koeficienty zjistit, když máte obecný signál. A jo, účelem je teda zjistit ty koeficienty. Máme nějaký signál, víme to FT. Chceme zjistit, kolik je A0, kolik je AK, kolik je BK. A to slouží v tomto vzorce. AK je 2 lomeno velké T. To je perioda toho signálu hlavního, co integrujeme. Jsem ještě nenapsal, to je napíšu, jako je teda perioda. To právě převrácáno tato základní pětuštu omega 0. Tak, a ten vzorec nám říká, integrujeme od nuly velkého T, vezměme ten signál FT a skalárním součtem násobíme kosinus K omega 0 T dt. Když se na to podíváte, tak je to docela zajímavý. My chceme zjistit hodnotu toho koeficientu AK tamhle nahoře. Ten koeficient je právě u kosínu a my ho přesně počítáme tím stylem, že ten signál celý vezmeme a takhle ho přes ten integrál násobíme s tím kosínem. Dvě pi lomeno omega 0. Omega 0 je... Asi máte pravdu. Omega 0 je 2 pi f 0 a T je přináceno do té frekvence. Ale ty pravdy je to. Tak, říkám, máme ten signál a násobíme ho s kosínem od nějaké dané frekvenci, která odpovídá právě tomu káčku, že jo? Když to bude jednička, to bude ta první omega 0, když to bude dvojka, bude to dvojnásobek omega 0 a tak dále, tak tady budou ty koeficienty. Tím pádem se bude měnit ten argument. Integrujeme přes čas. Co ten vzorec říká? Myslím, že na první přednášce jste měli pojem vzájemná energie. Vy jste spolu násobili na nějaký signály právě takhle přes čas. Vždycky ty dva vzorky jste příslušně pod sebou vzali, vynásobili a sčítali jste to. A ten vzorec vám říkal, jak hodně ty signály jsou mezi sebou podobné. Čím víc byly podobné, tím to byla větší hodnota, čím víc se byly podobné, nebo se nebyly podobné vůbec, že to bylo třeba dva signály úplně mezi sebou posunutý nebo tak, nevím, spojí společně, to byla nula. Tento vzorec nám právě říká, jak je ten signál podobný kosinusovce o té dané frekvenci. Je to vzájemná energie. Napíšu to tady. Důvozovek. Vzájemná energie
FT a tu sílu. K omega 0 T. Ještě jiný pohled, jestli jste brali v algebře nějaké prostory a souřadnice, byla tam nějaká báze toho, tak jste počítali přes skalární součin, průmět něčeho do té dané báze. Toto je přesně realizace skalárního součinu. Nám říká, jak se do té bázové funkce, která nám učuje v projevě transformaci jednu souřadnici, jak do toho promítnout ten signál. A myslím si, že z toho našeho předmětu je asi nejlepší představa té vzájemné energie. Tak to spočítáme jako koeficient A. Velice podobně pak dostaneme BK, to napíšu takhle, když to napíšte plně pod to, našetřím tabulí. Vy jste možná vymysleli, úplně analogicky asi 2 lomeno T, integrujeme opět od 0 do T, a tentokrát porovnáváme signál s tou druhou bází, s tím sinem. Takže FT krát sinus K omega 0 T DT. Tak a co ještě potřebujeme spočítat? Teď to buď to umíte spočítat v ruce, to dáte do počítače, že jo, ten vzorec už platí. Ještě potřebujeme zjistit to A0 lomeno 2. Musím se to dostat sem. A0 lomeno 2. Se spočítá ten vzorec chápat několika způsoby. 1 lomeno T krát integrál FTDT. Že jakási střední hodnota, že jo, to signál, průměrná hodnota. A to bude značit DC složka, stejnosměrná složka. Že stačí říct i ten signál a spočítat jeho průměrnou hodnotu a máte právě hodnotu tady toho koeficientu, který se vyskytuje na začátku té řadě. Mimochodem, teda věc, které jsem si také všiml, kdybychom sem do toho vzorce obsali jednakrát FT, tak to jde opět chápat jakoby vzájemná energie s konstantou, s jedničkou. Už jakový, vidíte, jak to všechno funguje. Pořádný princip. Napíšu vám tady ještě jednu větu, kterou bych to uzavřel, ty vzorce. A sice, že periodický signál je tedy možné složit ze sinu a kosinu o různých frekvencích a amplitudách. Shrnuje tu základní myšlenku. Základní myšlenku Fourierovy řady složkového tvaru. Jo, to jsem zapomněl napsat. No. Díky. Vždycky to počítáme přes tu jednu periodu, nebo... Ten signál je periodický, tak stačí jedna perioda počítat. A to už je teďka správně. Ještě takové krátké zajímavosti, no, kterých se pak můžete všimnout. V případě, že ta funkce FT je lichá. Více doufám z matematiky, co znamená lichá funkce. A začím obrázkem. Ta symetrická nějakým způsobem kolem středu.
dá se to zapsat vzorcem, že F pro záporné hodnoty T byl samý, co pro chladné, akorát se končím tam. Tak z toho potom vyplývá, že koeficienty AK jsou všechny nulové. Je to právě kvůli tomu, že takovýhle signál, když ani na první pohled podíváte, tak vůbec není podobný kosínu, je naopak velice podobný sínu. Právě proto všechny koeficienty AK, které příslušejí ke kosínu, tak vyjdou nulové. Naopak vás asi teda napadne, že pakliže je ta funkce sudá, něco v tomto smyslu třeba, F pro záporné hodnoty času je stejné jako pro ty samé hodnoty času, ale kladného, tak tam jsou asi naopak všechny koeficienty BK nulové. To je ta praktická aplikace, kterých si můžete všimnout, ale není to pro až tak důležitý. Spíš jenom to dělám teďka schválně, abych si ušetřil práci na následujícím kroku, kdy vám ukážu alespoň jeden příklad, jak se ten vzorec používá, teda celkově, kdy vám budu ukazovat, jak právě spočítat rozklad obdelníků na síny a kosíny. Takže já teďka tady s tím vyjedu nahoru. A uděláme si tady aspoň jeden příklad. Já nechci moc, aby jsme tady integrovali od rána do večera, ale myslím si, že aspoň jeden příklad, abyste tomu vzorci věřili, abyste viděli, co s tím pracuje, abychom si udělat měli. Jestli si mám ukázat, když ve vzorci, jak obdelník rozložit do Fourierovy vady, a pak vám to ukážu na tabuli, já to na projektu, jak to vypadá. Že příklad obdelník. Mějme takovýto signál, periodický signál. A je to krásný obdelník, který jde vždycky od minus 1 do plus 1. Stále dokola s tím, že tady je teda naše perioda, tady v tom bodě. Ten jeden metr zákmy. Prostě máme teda TFU. To právě nám běží čas a to je ten signál FT. No a teďka teda se ptám, jak vypadají ty koeficienty, jak to rozložit do řady, jak to složit se sínu a kosínu. Hnedka teda využiju tam z těch vlastností, co jsem si napsal. Je to funkce lichá, že jo? Na první pohled to vidíte. Takže poznámky FT je lichá. Tudíž já teďka si můžu ušetřit 10 minut času a nemusím vůbec počítat AK koeficienty, protože jsou vždycky nulové. Jaká je stejnosměrná složka? Říkal jsem, stejnosměrná složka je teda průměrná hodnota, že je to vystředěná kolem nuly, je to nula. Stejná. DC složka. Stejnosměrná složka. A nula. Vůli označujeme, je rovna nula. Takže tím jsme si to docela zjednodušili, stačí mi teďka počítat jenom koeficienty BK, jenom jeden vzorec. Není to zase tak úplně snadné, bude tam potřeba pár fint, upozorní na ně. To možná vysunu úplně nahoru. Nevýhoda této přednáškové síně je v tom, že nejde posunout oběma tabulemi na jednou. To je... Takže máme signál, právě jsem si smazal vzorec, takže si mám na papíře, byl doufám, jaký máte. Pojďme tady počítat. Koeficienty BK, to znamená KT koeficient pro příslušící frekvenci K krát omega 0.
se spočítá vzorec 2 lomeno t krát integrál od 0 do t, velké t, jo? Přes tu periodu budeme sčítat. A následujeme ten signál, píšte obecně ft krát sinus k omega 0 t dt. No a teďka se vás zeptám, co je to ft, jak popsat matematicky obdelník funkcí? Kdyby to byl sinus nebo exponenciál, tam rovnou napíšu, že? Když je to obdelník, tak na to nevím, ten název té funkce, tak já to udělám trochu jinak. Udělám první fintu. Všimněte si, že to budeme násobit se sinem, který má stejnou frekvenci jako ten obdelník. Když to bude ta první polovina, ten obdelník má kladnou hodnotu, která je pořád rovná jednice, že jo? Ta sinusovka tam bude jaký kladná, že výsledek bude nějaký kladné číslo. Pak v té druhé půlce té periody ten obdelník je záporný, je to minus 1 celou dobu. A sinus tam taky záporný, že to bude minus krát minus, což je plus. Takže já si troufám tvrdit, že ta první půlka dopadne úplně stejně jako ta druhá, protože jenom následně plus krát plus, po druhé následně minus krát minus. Takže já budu počítat jenom přes půlku a vynásobím to dvěma. A tím pádem je ten obdelník pro mě jednička jenom. Není to chvíli jedna, chvíli minus jedna, bude to jenom jednička. Napiš to vzorcem. Že budu teda sčítat jenom přes půlku periody a vynásobím to dvěma, tím pádem z té dvojky se na to dělá čtyřka. A už integruji jenom od nuly do té půl. A to ft pak teda považuji za jedničku. Protože na výšku to je jedna, že jo, to je ta první půlka. A v té druhé by to bylo minus jedna, ale král se zápornej ten, takže zase plus na konec. 1 krát sinus a omega 0 t. Já tady ještě jak radši napíšu tu fintu, ty jsou jiným závodky, jak to patří k tomu 4 lomeno t a ten integrál, už jsem změnil tu mez, jo? Je to teda finta, trik, sloučení dvou intervalů. A to takhle schválně píšu, protože tady ten příklad jsme kdysi jaký počítali, zapisal jsem se taky na přednášce a pak v tu chvíli to bylo všechno jasně, pak jsem se to dělal po čtyřech letech, tak jsem přemýšlel, co to tam bylo s tou dvojkou, tam se něco dělo a nemusím na to furt přijít, takže napíšu vám to tady, a to máte plus krát plus a minus krát minus, to je ten trik. Obojí je plus, proto můžeme zkoušet za intervaly. To je jasný. Takže to byl z toho obecního vzorce už jsme teda napsali integraci obdelníka. Už jsme dosadili, že jo? No a teďka vy už asi umíte integrovat líp než já, to radši opíšu z papíru. Budeme integrovat. Tady ta jednička, to je prostě ta, kudy ta nebyla, že jo? Integrace sinu je minus kosinus. A máme ale ten argument nějaký, není to jenom sinus t, je tam něco uvnitř, dělá se to přes substituci. Výsledek je takový, že nám potom ten argument vyjde jako dolů dojmenovat, ale to nějak jste doufám už v prvním semestru vypozorovali. Takže já to rovnou napíšu. 4 lomeno k omega 0 t. A to se nám tam právě dostalo, ale to téčko mělo být velký teda. Se nám tam dostalo to k omega 0 právě z toho argumentu, tím, že jsme jako viděli tu substituci. A tady máme ten minus kosinus. Argument zůstává k omega 0 t. A protože to je určitý integrál od 0 do t, teď dosadíme ty integrační meze. Doufám, že jako zároveň vidíte ještě tady. Už píšu moc na kraj asi. Závodce minus kosinus k omega 0 t a integrační meze od 0 do t. Takže teďka už akorát dosadíme. Ještě tady je pár věcí. Ještě následující finty. Abychom se zbavili příliš velké množství písmenek, tak tu omega 0 si můžeme nahradit 2 pi lomeno t, že? Jak už mi tady kolega předtím opravoval. Káčko necháme a místo omega 0 tam dáme 2 pi lomeno t, což je ta hlavní perioda. Tak a to krát tady zůstává.
Tak a teďka dosadíme, za ten čas teď dosadíme T půl a za tu omega 0 taky dosadíme. To je to samé, co tady. Takže dostáváme minus kosinus k krát místo omega 2 pi lomeno T a místo toho Tčka dosazujeme ten horní interval, takže T lomeno 2. Tak, to je jedna věc. A pak minus a dosadíme to spodní mez. Když dosadíme 0, tak kosinus 0 je 1, že jo? A záporný zamínkov, že minus minus 1 a konec. To je dosazení. Teďka vidíme, že tady ty Tčka se nám tady vykrátějí. Dostáváme. Dostáváme už docela pěkný vztah. 2 lomeno k pi. Až uvidíte tady úplný výsledek, co vám bude teprve líbit. Minus kosinus k pi plus 1. No a teďka my jsme říkali, že ty káčka rostou celý čísla, že jo? Když je kosinus pi, to se dostaneme na druhou stranu, to měla být minus 1, že jo? A což bude kosinus 2 pi? To bude plus 1. Udělá se nám z toho minus, bude minus 1, plus 1 a celá závorka bude nulová. A takhle to bude fungovat pro všechny sudý káčka. To říkám dobře, jo. Že pro lichá káčka je to minus 1. Pro lichá k je to minus 1. A pro sudá je to opak a vypadá nám to. Takže nakonec můžeme napsat, že se to rovná 4. Celý ten výsledek pak bude dvojka, že by nás výsledek na to. Celý výsledek je 4 lomeno k pi. Pro káčka 1, 3, 5 a tak dále. Pro všechny ostatní je to rovno 0. Myslím si, že to vytáhnu ten kabel, to nebude hrát. Něco provedeme. A ty zajímavé, že zkumit vše tady je? Nic. Co? Hral? O ten. Ola. Takže z toho všeho integrální my jsme dostali vztah, že pro lichý káčka je to 4 lomeno k pi. A pro sud je to 0. Což je krásný. Já vám to znázorňuji jako obrázek. Zobrazíme si koeficienty a k, jak jsem říkal, jsou všechny 0. 1, 2, 3, 4 a tak dále. A koeficienty bk. První je nějaká hodnota, druhý je nulový, třetí je už menší hodnota, čtvrtý je nulový, pátý je ještě menší hodnota, to nějak vypadá přibližně. Toto je výsledek našeho příkladu. Nyní se vrátíme na slide a vám to ukážu jako demonstraci. Zobrazíme si jenom tu první složku zatím. Tady to mám vykreslený v programu Maple, ale v MATLABu byste to taky asi dokázali. Usadil jsem vám to 4 lomeno 1 krát pi, protože to je ta první harmonická, takže káčko jednička, že ten koeficient je roven 4 lomeno pi, něco malinko přes 1, že jo? A vynásobím to sinem 1 krát ta frekvenci, kterou jsem se teďka označil, teda 1 krát čas jsem se označil. Dostávám teda sinusovku, to vás asi nepřekvapí, to je ta první složka. Odpovídající sinu krát tajta frekvence tady z toho amplitru. Co když tomu přištu další věc? Tam nahoře jsem tomu přičet jenom jednu další složku. Právě to k je rovno třem. Tady ten. Už to není jeden sinus, jsou to dva síny.
Bacha, každý má teda jinou velikost a každý má jinou frekvenci. Teď má frekvenci třeba dejme tomu 1 Hz, teď má dejme tomu 3 Hz, že jo? To trojnásobek. Když to sečtu, dostám tamhle něco nahoře, tak je to pořád kulatý, že jo? Ale už to začíná tak jakoby trochu přibližovat tomu obdelníku. Když to přečtu další sinusovku s tou další frekvencí, s tou pětinásobnou, zase spočítám ten koeficient jako 4/5 pi. Dostávám toto. Přečtu další složku, toto, přečtu i hodně. To zase jsem šel dneska spát pozdě, protože jsem napsal ten vztah, že jo. Udělal jsem se to samozřejmě program, jako programátor jsem si chcečku napsal program, který by mi generoval pole. Jsem na to náležitě hrdý. Tak pak dostávám toto, jestli to posčítám. Vidíte, že už to vypadá hodně podobně jako obdelník. Je to čistě složený ze sínů o různých frekvencích, o různých amplitudách, ale je to obdelník. Můžete se zeptat, co jsou tady ty překmity. Těch se bohužel v tom spojitém světě nezbavíme. Vždycky tam budou, ale čím těch složek bude víc, tím tady ta oblast toho překmitu bude tenčí a tenčí. Ta velikost je pořád stejná, ale tím, že to je čím dál tím tenčí a tenčí, tak pro nekonečno těch složek to bude mít nulovou energii. Ta plocha bude už nulová, ale že to vlastně můžeme zanedbat. Matematicky, jakoby, přes ten integrál, když integrujeme tam o plochu, že jo? A integrál o plocha tady špičky už je plom nulová, protože má konečnou výšku a nekonečně tenká. Takže když složíme nekonečně složek, uděláme celé spektrum, tak pouze ze sínu dostaneme obdelník. Na cvičení pak si budete hrát, cvičení teda na fuderku bude až příští týden, tak si budete hrát s aplatem, to budete moc skládat svůj volný periodický signál. Máte nějaký dobře? No když to bude obdelník, tak určitě jo. Ale nevadí to. Z hlediska matematiky to nevadí, protože to se jedná o integrál, že jo. Integrál prostě konečně velký špičky, nekonečně tenky, jak kdyby to nebylo. Že? To má nějaká ta věta, že právě když máte konečný počet nespojitostí v signále, tak je můžete nahradit úplně volnýma číslama, ten integrál jde stejně. Co taky jste se doufám slyšeli v matematice. To právě ono. Tím, že to je prostě jedna nespojitost na tu periodu, tak my můžeme nahradit úplně libovnou hodnotou, je to úplně stejný z hlediska integrování, z hlediska energie toho signálu, z hlediska efektu. No a na cvičení teda si s tím budete potom moc rád, budete na to mít nějaký čas, jestli tam můžete nakreslit libovnou periodu a vždycky vám to proloží těma sinusovkama, uvidíte tam to spektrum pod tím a budete si moc měnit ten počet složek a uvidíte, jak dobře vám to popisuje, že začne vždycky z těch sinusovky, pak to začíná už trošku tomu tvaru přimykat, až pro hodně složek už to bude téměř to samé. Jde tam i pustit zvuk. Já teďka s tím na přednášce nemůžu bohužel už ztrácet moc času, takže aplet vám pouště nebudu a na cvičení si s tím teda budete hrát. Dobrá, tím jsme probrali složkový tvar. To je takový ten základní princip. Skoro to nejdůležitější dnešní přednášky bych řekl. Teďka se ještě podíváme v rychlosti na ty další dva tvary. Oni jsou taky důležité. A ukážu vám ty vzorce. Krásný vzorec, ovšem to odvození není vůbec jednoduché, proto já vám tady nebudu ukazovat, jenom vám ho dám v materiálu k těm přednáškám a koho z vás to bude zajímat, tak si to bude moc pomoct doma projít a ostatní postačíš tomu důvodu. Ten tvar vypadá takto, místo malého A0/2 je tam teďka velké A0, ale je to pořád se má hodnota. A už teď nebudeme mít sinus a kosinus, ale my ty dvě věci sloučíme dohromady. A vypadá to velice hezky, ale to odvození, že to jde sloučit, není úplně triviální. Suma tady zůstává, opět čítáme k od 1 do nekonečna. Opět tady bude nějaká velikost, nějaký koeficient, těžká velikost. A místo sinu a kosinu, když tady dáme jenom jeden kosinus, po té dané frekvenci k omega 0 t,
A změní se tady jedna věc. On bude mít nějakou fázi. Označíme ji psí K. Už nám domů napíšu takovou tu závěrečnou větu, co jsem říkal u složky alfanu. Periodický signál je možné složit z kosínů a sínů, teda z kosínů, pardon, už myslím zpátky, právě že jenom z kosínů různých frekvencí, amplitud a fází. Takže to je rozdíl oproti tomu předchozímu stavu, že tady máme nějakou fázi najednou. Označíme ji psíka, to je jenom čistě značení, kvůli tomu, že hodně dlouho se na té škole učilo tvar, kde tady byl sinus, tam značili fí, tak aby to pak šlo převádět, tak to značíme psí, je to úplně jedno. No, ten tak. Mohlo by to být klidně sinus, je to jedno. Liší se to pak jenom maličkostí. Liší se to právě těmi úhly, že jo? Protože sinus a kosinus jsou posunutý o 90 stupňů, to je jediný rozdíl. Nicméně, všude možně ve světě, když se podíváte na anglické stránky, tak spíš se vyskytuje tady ten tvar s tím kosínem. Ono to má to výhodu, že až vám ukážu pak Fourierovu transformaci, taky definovala jakoby na bázi kosínu, takže radši to udělám s kosínem rovnou. Teďka, abych už vám neukázal zase nějaký ty výpočty, tak vám ukážu jenom, když máte ten první tvar, jak se můžete dostat tady k tomu. Jenom velice stručně. Koeficient AK se dá spočítat jako Pythagorova věta z těch původních malých toho složkového tvaru AK na druhou plus BK na druhou. A0, teda to jste si všimli, je rovno tomu A0,5. A co se týče toho úhlu, tak byste tady zavedem ten úhel, který původně byl, kdyby tam byl sinus, to je fíka. Ten je roven AK lomeno BK, tak dnes to úhlu je rovno AK lomeno BK. A ten psíká je potom fíká minus píků. To jsou takový převodní vztahy. A podrobně vám to ukážu opět na slajdu. Za prvý pozor, kdybyste si chtěli, tady to platí, tangens to úhlu je rovnou tomu poměru. Kdybyste chtěli spočítat ten úhel, tak vás napadne udělat kus tangens toho, a tam potom může nastat problémy, třeba že tady bude záporný číslo, nějaký bude tam víc kvadrantů, pak ta funkce už nedokáže zjistit, do kterého kvadrantu to přísluší. Na tom slajdu to bude podrobněji. Jo, koukám, že jsem tady hnedka na vás vybalil ten nejtěžší vztah. Ta základní myšlenka teda tady té věci je to, že ten původní A krát kosinus omega t plus B krát sinus omega t můžeme teda sloučit do jedné sinusovky, která má nějakou jinou amplitudu, ale stejnou frekvenci a jiný úhel. Prostě sloučit to jde, je to možná někdo tomu věří okamžitě, někdo možná si říká, jak je možný kosinus a sinus, když si to stečne, že to vydá se sinus. Mám tady pro vás to odvození, ale dopředu vás teda varuji, že to není vůbec triviální na první pohled, takže když tomu budete chtít pouze věřit, mě to bude celkem stačit. Nicméně pak se to doma můžete projít. To odvození se skládá ze tří částí. Tu první vám ještě ukážu, protože ta sám může hodit i úplně někde jindy a ty ostatní už jen prolítnu. Už jste tady na přednášce slyšeli Eulerův vztah, že to číslo E, který jsem na začátku říkal, že pro daná čísla jde půjčovat taky pro komplexní čísla. Když máme E na J, teta, tak je to kosinus teta plus J krát sinus teta. Eulerův vztah. A teďka si můžete klást otázku, je to teda rozšíření exponenciály pro komplexní čísla. Už asi teda víte, že to znamená nějaký pohyb po kružnici, když napíšu takhle. Když máte komplexní čísla, které máte imaginální osu, které reálnou, tak ten kosinus a sinus vám pomoct tím úhlem takhle krouží kolem dokola. To vám někdo asi řekl, že to takhle je, že jo? Ale proč to tak je? Někdo takhle definoval, někdo řekl, tak nemáme ještě E na J, tak to definujeme takto? A nebo to z něčeho vyplývá? A já vám právě chci ukázat, že to z něčeho vyplývá, že tady ta věc platí
I kdybyste o reálných nebo o komplexních číslech nic nevěděli, tak tady to platí a můžete si to kdykoliv odvodit. Vyplývá to z mocných řad. Nechci to teďka nějak jako úplně procházet, ale jenom tu myšlenku. Kosinus můžeme napsat jako nějakou řadu. Nekonečná řada, součet nějakých složek. Doufám, že jste to někde viděli. Sinus také. A Eulerovo číslo také. To jsou ty první tři řádky. Je to ten Taylorův rozvoj, něco už to doufám slyšeli takový. Jo. Tady to platí pro reálná čísla, že jo, ty první tři řádky. No a teďka pak jde ukázat, že když vezmeme tady ten vztah, teda kosinus teta plus i krát sinus teta, když to takhle napíšu, a jenom tam dosadím, že prostě tu řadu vynásím víčka a začnu sčítat, tak potom ty členy jdou součet do takového tvaru, který je nápadně podobný tomu třetímu řádku e na x tomu, ze kterého pak teda vyplývá, že to je vlastně stejně, když jsme do třetího řádku místo x dosadil i krát teta. Nemáme teďka moc času, asi ani ne každého z vás to úplně zajímá, ale ten slide tam je, budete to mít na internetu, že pak si to doma v klidu projděte. Samozřejmě já bych vám to teďka vysvětloval v klidu, ale na té přinášce těch pojmů asi milion. Dozvěděl jsem se, že průměrné dítě dokáže během 45 minut vymyslet maximálně 3 nové pojmy. Takže je jasný, že přece jste trochu starší, jak asi vás nemůžu zahladit úplně všim, co vím, takže projděte se pak doma v klidu. Jenom zajímavý tento vztah jsem na Wikipedii našel, že mu říkají přidajmu cis, protože tady kosinus plus i krát sinus, c plus i krát s. Když si budete vždycky vzpomínat, jestli to ičko bylo u kosínu nebo u sínu, tak se řekněte cis a víte, že bylo u ičko vždycky u sínu. MATLABu si můžete tu komplexní exponenciálu několik teda vykreslit naprosto prakticky. Mám tam fi od 0 do 3 čtvrtě, že jo? Mě počítám z toho exponenciálu, vykreslím proti sobě reálnou imaginární část, takže komplexní rovinu dostávám 3 čtvrtě té kružnice. Opravdu ta exponenciála se takhle chová a na slidu předtím máte vysvětleno proč. No a když se smíříte tady s tím vztahem, tak na základě toho stavu pak jde odvodit vztah, který máte tady. To tu máte ukázáno, že to opravdu jde odvodit, je to nějaká dosazovačka. A s tím, když se pak smíříte, tak na základě tady toho smíření pak jde ještě odvodit nakonec tady to, že právě kosinus a sinus jdou sloučit do jednoho sinus nějakým fázovým posunem. Takže opravdu to platí, jde to matematicky dokázat a věřte tomu, máte tady ty vztahy. To byl amplitudový tvar. Nyní vám ukážu ten třetí komplexní tvar. Pak vám pustím krátkou ukázku a pak bych udělal nějakou tři čtvrtě přestávku, jestli vám to nebude vadit. Řešení je to nejlepší, že vždycky? Komplexní řada má jednu strašnou výhodu a taky jednu nevýhodu. Nevýhoda, že je trochu těžší na pochopení, ale je nejpoužívanější. Je velice podobná tomu druhému tvaru, co mám ukazoval teďka, a umožňuje hlavně po transformaci do budoucna i třeba komplexních signálů. Kdybyste náhodou potřebovali někdy transformovat komplexní signály, tak tady to umí. Proto je to nejobecnější a proto to matematici nakonec nejčastěji používají. Hlavní informace, která se týká, tak to umožňuje i komplexní signály. Je podobná tomu druhému tvaru, tomu amplitudovému fázovému, to začátku dvojkou. Ale navíc zavádí
zápornou frekvenci. To vám za chvíli vysvětlím. Minus frekvenci. To je opět jeden z dalších triků pouze. Asi vás totiž napadne v tom amplitudovém fázovém tvaru, když mluvím o amplitudě a fázi, že by to možná šlo napsat nějakým komplexním číslem, že jo? Máme tam ten koeficient AK, máme tam příka, takže amplitudu a fázi. Víte, že komplexní čísla umožňují obě dvě věci najednou, umožňují mít nějakou velikost i úhel, že vás asi napadne, proč to nesloučit do jednoho čísla komplexního. Ta komplexní řada tady z toho vychází, ale není to úplně takhle ještě přímý, je tam ještě jeden trik navíc. Já začínám teďka od konce, než vám píšu vlastnosti, pak vám ukážu vzorec. Vyplývá z té záporné frekvence jenom důležitá vlastnost, že pro reálné signály dostáváme symetrické spektrum. Symetrické spektrum. Tak vám to ukážu na obrázku nakonec. A oproti té dvojce na výšku poloviční, už snad ani nebudu psát. Každopádně, promiňte, mám teďka ten vztah. Respektive napíšu na tabule. Vztah je to velice krátký, velice hezký. Takže vztah. Opět signál. Funkce v čase T můžeme napsat jako součet. Už jenom součet. Je to velice elegantní prokážku, jak přichází ta změna. Od minus nekonečná do plus nekonečná. Předtím jsme vždycky si dělali nějak od jedničky, že jo? Teď máme to komplexní číslo právě, ten koeficient CK. A následujeme to s naší oblíbenou komplexní exponenciální. E na JK omega 0 T. Tak to vypadá ta řada. S tím, že CK jsou teda komplexní čísla. Obecně. Případně, kdybyste chtěli opačný vztah, jak ten koeficient CK vypočítat, tak to napíšu. Je to opět to samý. Akorát tam bude integrál. FT zase porovnáváme, zase vzájemná energie, právě s tou komplexní exponenciálou, která je to vaše znamínko v exponentu E na minus, jaká ale nemůže. DT. Dobrá. Můžeme si asi uvědomit, že koeficient C s indexem 0, protokáčku 0, je opět naše stejnosměrná složka. Předtím jsme dostali rozměnou složku psali vedle zvlášť, jo? Teďka ji můžeme klidně dát dovnitř. Protože, když bude to káčko nulové, tak E na nultové jednička a tím pádem to číslo přímo je jenom jedna konstanta, jo? Takže to je velice příjemná vlastnost, že už máme vlastně rovnou v těch koeficientech, takhle v jednom koeficientu máme tu stejnou rozměnou složku. Nemusíme to dělat nějak zvlášť. No a v těch všech ostatních, to CK, je vždycky ta informace o amplitudě a fázi. Kosinusovky. Info o amplitudě. A fázi. Já to nenapíšu, ty kosinusovky. Že to velice podobné tomu druhému tvaru. Akorát, když si říkáte, jsou to komplexní čísla, teďka chceme udělat obraz reálného signálu, co s tím, jak to jde spolu dohromady vlastně. Je tady zase jeden trik, a to právě s tou zápornou frekvencí. Pokusím se vám to aspoň v jednoduchosti naznačit, o co tady jde. Integrál? Není, díky.
integrály zase odmluvit do té. Já něco zapomínám. Já to dělám schválně, já vás zkouším, tak to je lepší. Takže teďka se pokusím vysvětlit, o co tam jde s tu zápornou frekvencí, jak je možné, že z komplexní exponenciály nám získáme zase reálný signál. Trik se zápornou frekvencí. Je to teda pro reálné signály. Já jsem říkal, že to spektrum vychází symetrické. Vychází ty čísla komplexně združená. Já to tady napíšu. Vezmeme si nějaký ten koeficient CK. A s tím samým káčkem potom, akorát že záporně, je to komplexně združené číslo. Nevím, jestli ho značíte takhle s tou čarou nahoře, nebo jak to značíte. Nebo si s hvězdičkou. Takhle. Dobrá. Takže. Vidím, že pro reálné signály platí, že vždycky pro to dáme káčko na koeficient, když pak vezmeme záporný káčko, je to samý, právě komplexně združené číslo. Což znamená teda, že amplituda je stejná. Fáze je opačná. A tím, že se nám změní, že znamínko u toho i té imaginární části. Teď to já tvrdím. A teďka co to znamená v důsledku? Pojďme se podívat na složku nějakého toho konkrétního K, nějaké té frekvence. Složka K, nějaký jedno konkrétní K, co si vybereme. A co teďka dostaneme? Když pak udělám tu jednu složku pro to dané K, toho signálu, v čase T, tak je to rovno po toho vzorce. Máme nahoře, že jo? CK, to je koeficient, která ta exponenciál, E na JK omega 2 T. A plus, říkal jsem s tou zápornou frekvencí, je tam teda komplexně združený CK. A zase E na JK omega 2 T. Vždycky jakoby sčítám tu kladnou frekvenci, tu složku a zápornou příslušnou stejnou. A sečtu to. Co dostanu? Já to napíšu ještě jinak. Píšeme ve tvaru, nebo máme dvě tvar. Máme tvar, jakože sčítáme dvě komplexně združené čísla. A nevím, jestli tu vlastně znáte nebo ne, protože to radši napíšu. Máme teda tvar, že ten FK, to napíšu zkráceně, to k tomu připravovat, je nějaké komplexní číslo plus to samé komplexně združené. Jo, to je tady to plus komplexně zružený. Co nám jde jako výsledek? Já to reálný, že to znáte. Já to radši napíšu pro ty, kdo to náhodou nevidí v tom. Vezmu tady tu část, napíšu, to je reálná část x plus imaginární x, jo. To je to první x-ko. A to druhý x-ko je taky ta samá reálná část. Už se mi to bohužel nevejde na tabuli. Kápiš na další ránek. Okay. No, protože komplexně združení je ta imaginální složka obrácená, že jo? Že tady bude... Ještě chybí ječko před tu imaginární. Protože já si definuji, že funkce im x nám vezme jenom ten koeficient u toho ječka, proto to píše plus je krát, a tady naopak píše teda minus je krát, ta imaginární složka. No a teď, když se to podíváte, tak ty imaginární složky se nám bude čtou, zbydá nám tam dvakrát reálna. Dvakrát reálná složka s x. Takže my sčítáme
vždycky složky pro jednu danou frekvenci a pro tu příslušnou fiktivní se rozbila tabule. A už to je něco hrklo. Sčítáme vždycky zápornou frekvenci s tou kladnou, že jo? To je prostě jenom vloženě fikce, ta matematická zápornou. Říká nám to něco velice reálného. Z toho vypíjá jen moc dvojitý záber. Z té komplexní exponenciály, což je e na je nějaké pi, nám zbyde jenom reálná čas. A teď k tomu vzorci napsaný, že jo? Zbyde reálná čas. A co je reálná čas komplexní exponenciály? To je ten kosinus, jo? Takže my jsme se zavedení komplexní frekvence, ne komplexní frekvence, zavedení záporné frekvence, my jsme se četli, tak jsme vlastně z toho udělali úplně to samé, co je ten druhý tvar, ten amplitudový a fázový. Akorát je to rozdělený ne v jedné složce, že jo, je to ve dvou složkách. Obě dvě jsou komplexní, ale když se navzájem sečtou, vznikne z toho opět zase krásná kosinusovka. Říkáte si, možná jsme to udělali zbytečně složitě, možná si komplikujeme život, ale tady ten tvar nám může dělat obraz nejenom, nejenom reálných čísel, ale i komplexních. Proto je to naprosto obecné a je to lepší. Takže koeficienty, ještě závěr, koeficienty CK ovlivňují nebo mění amplitudu a fázi té kosinusovky. A pak je to vlastně velice podobné jako ten druhý tvar souvislosti. S tou dvojkou, ten amplitudový fázový, myslím, že jo. Takže to je komplexní Fourierova řada. Žádný příklad s ním teďka dělat nebudu, ale po přestávce potom z toho vyplyneme Fourierovu transformaci. Teďka vám ještě na závěr přestávku ukážu jednu demonstraci. Mám kamaráda, s kterým jsem chodil na základní školu, na střední, na oboru sladotrol, jeden kudák učitel, nás tam celý dva roky závěrečný, trápil se nějakýma dolníma propustnýma, horníma propustnýma spektry, tak ten člověk vůbec nevěděl, o čem je řeč, a školu postřední škola šla nějakou tělocvikářskou vysokou školu, začalo se ještě bavit hudba, elektronická hudba, teď na střední srazáno říkal, a proč jste nám, pane učiteli, neřekl, že to je všechno hudbě, všechno to, co jsme dělali, tam ty filtry a tak dále, já jsem nevěděl, co si pod tím představit, teďka je to úplně jasný. Já dělám drum and bass, dělám tam svoje elektronické nástroje a to je přesně to, co jste nás učil. Mám tam nějaký oscilátor, který nám dělá pilový průběh, proženu to nějakým filtrem, třeba dolní propustí a dostávám z toho zvuk, který se mi velice líbí. To je přesně aplikace Fourierových řad, prosím vás, to si uvědomte. Teď ten slide připravil přímo on. Tady to je náš signál, je to takováhle pila. Říkal, že bys tam dát i nějaký jiný signál a ta pila funguje dobře, protože je taková ostrá. Kdyby se použil třeba trojúhelník, tak ten už je hodně podobný sinusovce a už nemá v sobě tolik ostrých harmonických. To si taky na cvičení ukážeme. Já právě tvrdím, že trojúhelník a sinusovka jsou téměř totožné signály. Už nám nevěříte, ale když se to podíváte ve spektru, uvidíte, že se liší jenom velice málo. A i když se to člověk pustí, tak to zní velice podobně. Když jsem udělal takovýhle ostrý přechody, ta vložen takhle zubatý, ten strý přechod, ta pila, tak je to už trochu jiný. Má to v sobě vysoký harmonický, to právě s tím je tou Fourierovou řadou. No a pak máme nějaký systém, který popíšeme přenosovou funkcí. A je to nějaká dolní propust. To nám říká, ty dolní frekvence necháme a ty horní zapumujeme. To je právě popis systému ve spektrální oblasti. Myslím, že na minulé přednášce jsem říkal profesor Sovka, že s vámi nějakou už frekvenční charakteristiku dělal, že jste nějaký si na nějaké sinusovky a násobil jste to, zjistili jste odezvu. To přesně se dá udělat. A teďka tu demonstraci, kterou mi předtím udělal, pouští na vstup tátkýho signál, pak má systém na nějakou dolní propust, ten filtr. Postupně na to přelaďuje a vylazá z toho zvuk, který vám teďka pustím. Nechom tady celou dobu hrál, to nebudu mět. Tak,
Tak. Musím si to dát hodně na hlas, doufám, že aspoň něco uslyšíte, jak dopadne jaký zvuk nakonec. Slyšíte to? Na začátku není skoro nic, protože z toho spektra nic nepustíme. A takhle postupně přelaďujeme. Nejdřív slyšíme jenom basové frekvence a pak, no teď na to neslyšíme teda žádné frekvence. Kdybyste to posílal tomhle pak teoreticky, tak byste slyšeli nějaký ty basové frekvence a pak postupně se tam zobrazují ty vysoké. Je to takový to vzlučení, ten ostrý zvuk, to jsou právě vysoké frekvence. To je jednou opustady. Můžu to otočit, je ze zhora dolů. Perkusivní zvuky, no vmáčně klávesu, dělá to tady ten zvuk. To se dá udělat tímto způsobem. Prostě vezmeme to spektrum a to postupně ten systém přeladíme. Teď v té fázi pustíme ty dolní frekvence, kam jsou v podstatě ta základní šimcovka, je to kulatý. Čím víc jich tam je, jestli dělá to obdelníku, tím víc nám to dělá hranatý, tím víc je to ostrý, tím je ostřejší zvuk. Takže té demonstrace teďka máte přestávku do 6 hodin a pak vám ukážu ještě kurieru transformaci a rozloučíme se.